Takže zde zlíbíte u dalšího videa, tentokrát je to opět ze šejku. Omlouvám se za trošku horší kvalitu v předešlejícím díle, a nevím to vyslovit, ale nevím, čím ta kvalita byla, zkoušel jsem to nějak vykutit, možná jsem to nějak blbě nahrál. Tak snad se moc nezlobíte, já už jsem si tedy rovnou dal hospůdku. Už jsem se díval má tak trošku do zbrojírny, co tady je, uviděl jsem tady tuto nádhernou hůlku, zezina kouzelná hůlka vynálezavosti. Nemáme na ní penízky, takže si budeme muset počkat. Podívám se do síně slávy. Jsme 26 515. No, to jsme teda hodně dobří, Podíváme se tady na toho prvního frajíčka. Level 102. Moc se všechno nevyznám, takže nemůžu nějak komentovat, jestli má dobré věci nebo lamský, takže nemůžu moc komentovat. Tady ti dva jsou ve stejném klanu, teda cechu. Hospůdka už mám skoro, tady už máme skoro hospůdku. Za 50 sekund, tady pozdravy od rodiny. Tak si na ní mezi tím počkáme. A rozhodl jsem se, že šejka budu asi točit každý den, jakože každý den prostě vyjde jeden díl. Jako nějak to neslibuju, ale uvidím podle času. Jinak plánuju to, že by měl každý den vyjít jeden díl. Někdy vyjdou i dva. A taky pište do komentů, jestli mám natáčet Soccer Star. No to už je jenom na vás, jestli bychom měl natáčet. Pište mi do komentu, jestli mám natáčet Soccer Star nebo nemám. Uvidí se. Tak, hospodku bychom měli. A pokud jste si všimli, tak mi tady před chvilkou se změnil Messenger. Snad to není nějaká velká chyba. Tady ta hůl se mi velice zamlouvá, ale velice. Jenže na ní nemáme ty posrané zlaťáky. Třeba zlaťák někde tady. Do pěrdole. Dáme si tady tu hospůdku. Bedna plná olova. Tak. Skončili jsme teda u toho Soccer Staru, tak mi teda pište do těch komentů. Taky vám chci poděkovat za 28 odběratelů. Až naskočí 30 odběratelů, tak udělám nějaký speciál, bude to asi nějaký challenge. Bude nějaký challenge, nebo to bude nějaké speciální videjko. To teda fakticky netuším, co by to mohlo být. Ale tak bude to asi nejspíš nějaká challenge. Ale jen pod podmínkou, že tam bude těch 30 odběratelů. Tak, hospůdka už jenom minutku. Zatím se podíváme na moji postavičku. No, to teda nic moc. Pod zemí nemáme žádný klíček, ten nevím, jestli máš od levelu 10, pokud se nepletu. A my jsme teprve 2. Skoro 3. Teď bychom si mohli udělat trojku hezky. Změníme si? Nezměníme si. Necháme si takovýho smutnýho. A není moc smutnej, takovej. No, takovej. Vystrašenej. Necháme si takového vystrašeného, ten se mi líbí. Hospůdku máme za 30 sekund. Potom zkusím arénku. Že bychom si koupili zvířátko a nekoupili. Já pořád zapomínám na ty zlaťáky. Jsem fakt
příklad dlouho nehrál, takže se tady moc nevyznám. A ještě potom updateu. Tak, počkáme na hospůdku, máme už jenom 8 sekund. 4, 3, 2, 1. Hospůdka je hotová. No, tak to bylo rychlý. Tak, máme level 3. Teď, jak jsem říkal, dáme tu arénku. Chceš v aréně bojovat s hráčem Newman? A jo, zabojujeme si tady s Newmanem. I když se nás rozdrtí jak nic. No, nevadí. Pěkně rychle si nás teda rozdrtil. To je nějaký Filirota 200. Je vlastně až za 10 minut, tak můžeme zaútočit. No, za 9. Co ve zbrojně? Kolik na to vlastně potřebuji? 3 zlaťáčky. No, ještě jeden zlaťáček nám chybí. Hleďme, tady máme přímo jeden zlaťáček. No. Já to vidím tak, že bychom to nechali pro další díl. Takže já se s váma loučím, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau!